Předvánoční čas a staročeské tradice. Přesně touto atmosférou ožil 1. prosince 2018 Šrámkův statek v Pileticích. K vidění toho bylo mnoho. Pekly se například kynuté buchty máčené v syrobu a obalované strouhaným perníkem, které se vyráběly výhradně na Hradecku. My se tady snažíme předvádět, jak to vypadalo na štědrý večer v takovém statku nebo na takovém statku. No a konkrétně tady děláme buchtičky, které se jako na Hradecku podávaly jako poslední chod, čili to jsou malé buchtičky z kynutého těsta plněné mákem, máčené v syrobu a obalené v perníku. A šikovné ruce mohli návštěvníci ocenit na několika místech Šrámkova statku, kde se prezentovala lidová tvorba. K vidění byla výroba ozdob z přírodních materiálů i zdobení perníčků tradiční bílkovou polevou. Poprvé si mohli návštěvníci také prohlédnout a zakoupit papírové betlémy, které z Třebechovic pod Orebem přivezla do Piletic jejich autorka. Nabízím hlavně tradici. Tradici, která samozřejmě s dobou, která teď je, tak malinko vymírá, ale doufám, že nevymře. Proto jsem přijela ukázat vlastně dětem, kterýma tady jsem i tvořila, co se dá z papíru vytvořit, že se dá vytvořit ta pohoda Vánoc. Pro nejmenší byly připraveny pohádky a také nejrůznější tvořivé dílny. O tom, že staré lidové tradice nejsou jen prázdným pojmem, ale především velkým lákadlem, svědčil fakt, že do Piletic se o adventní sobotě sjeli desítky návštěvníků.